ale jak se dívám, tak to ani nebude potřeba. Takže já si myslím, že se tady se všemi snad znám, s kým ne, tak jenom v krátkosti. Jmenuji se Pavel Horáček, jsem z Jihomoravského kraje a do MKD jsem vstoupil v 15 letech. No, kdyby bylo členství od 13, tak to je 13, jo. Ale začínal se... Začínal jsem v 15 jako řadový člen. Potom mě zvolili do krajského výboru, následně krajským místopředsedou, potom do celostátního výboru. Dneska stojím tady. A dovolte mi, abych teď poděkoval všem těm, kteří mě toho MKD hodně naučili, od kterých jsem se mohl učit a kteří mě dobře poradili. Takže děkuji. Vážení bratři a sestry, možná jste zvyklí, že když někdo někam kandiduje a někdo kamkoliv, že slibuje hory dory, ale toho se ode mě nedočkáte. Já bych rád pokračoval v tom, co jsem začal, nebo co jsme začali v Jihomoravském kraji. A konkrétně, už po 7. se bude konat průvod Odvahu k životu. A já jsem přesvědčen, stejně jako vy, že lidský život je to nejcennější, co máme. A proto ho musíme chránit. Ať je to ve 3. měsíci těhotenství, v 5 letech nebo v 80. A musíme dělat všechno pro to, aby právo na život v naší zemi zvítězilo. Určitě by to nebylo kompletní můj projev, kdybych se nezmínil o naší mateřské straně, o KDU-ČSL. Já jsem člen KDU, dokonce jsem dostal obrovskou důvěru kandidovat v podzimních krajských volbách na krásném posledním 70. místě. Ale o tom mluvit nebudeme. Takže já si myslím, že každý z nás, já myslím, že týká se to snad každého, občas není úplně šťastný z toho, co tam ti naši lidovečtí politici mnohdy řeknou, mnohdy vymyslí, mají nějaké prohlášení a podobně. Myslím, že se to týká opravdu každého z nás, aspoň občas. A teď je otázka, co s tím budeme dělat. Jestli nějaký mávneme ruka a řekneme, to je dobrý a oni to příště udělají zase, nebo jestli to někam napíšeme, skritizujeme je, a vlastně uškodíme tak akorát sami sobě, a nebo jestli jsme schopni jim zavolat, vzít ten telefon a říct o tomu politikovi osobně, domluvit se s ním. Já můžu říct například u nás z kraje, tam už se nám to pomalinku daří. Opravdu, když je problém, jsme schopni vzít ten telefon a zavolat tomu politikovi. Dobře, musím přiznat, nejsme tak daleko, aby zavolali sami od sebe, ale to se ještě musíme snažit to dotáhnout do zdarného konce. Takže já bych tady mohl mluvit do večera, ale abych nezdržoval, tak potom ještě, aby byl prostor na ty dotazy, takže už jenom v krátkosti, pokud se mě ptáte, nebo pokud chcete vědět, co pro mě osobně MKD znamená, tak já říkám zcela jednoznačně, že mladí křesťanští demokraté jsou to nejlepší, co tato republika má.